Tento youtuber vykrádá jiné tvůrce. Cože? Jakože někdo, tedy já nechci říkat to slovo, ale jakože někdo kopíruje? To je konečně to video o tobě. Jasně. Říká se, že dneska se kopíruje. Yikes, au. To je už úplně všechno. Přibírání obsahu ze zahraničí ale nebylo nikdy v historii nic neobvyklého. Už od vzniku těch tisků se překládalo a překládalo, aby byly informace dostupnější širší veřejnosti. Čet, hlavně zásadní rozdíl mezi kopírováním a inspirací. Já se zásadně vždy inspiruji. Za dob socialismu se zase například písničky z poza železné opony předělávaly do českých verzí. Ne vždy jsou ale tvůrci ochotní uznat, že se nejedná o jejich vlastní dílo a svůj výtvor jednoduše vydávají za zcela originální kousek. Z toho všeho vystává otázka, kam až můžou být tvůrci ochotní zajít, aby nasytili hladové fanoušky, když nyní v době internetu aby nasytili hladové sebe. Nádež obsahu jednodušší než kdy předtím. Sami jsme se určitě někdy setkali s tím, že jste v světové hudbě zaslechli staré české pláky. Nebo jste si uvědomili, že video, které právě teď sledujete, už jste viděli někdy jindy od jiného tvůrce. Huňáč poukázal sám na sebe, jakože tohle video dělal Sunny Vítu. Úplně. Vrič je dále, jako Sunny Vítu je super youtuber, ale jako já mám tady spoustu diváků, co neumí anglicky, prostě bych jenom, to je super video, ale já tomu nerozumím. Jediné jazyce. My se alespoň ale nebráníme o tom mluvit, divákům to sdělit a dáváme kredit originální verzi. Svět je doslova přehlcený obsahem a přijít na to, že právě ten váš někdo kopíruje někde v zapadlé České republice, může být složité a nikdy i zcela nemožné. Dokud se totiž vaše komunity nějak nepropojí, jste v suchu. Co se ale stane, když otevřeně začnete kopírovat tvůrce, které... A4, čet, chápete, to on se jmenuje A4, jako ten, jako papír, chápete? Kterého zná úplně každý? Co třeba takového Mr. Beasta? Tohle je příběh o tom, jak se někdo rozhodl krádeží vydělávat miliony. V únoru roku 2021 Mr. Beast postnul tweet o běloruském kanálu A4, který podle něj už po nějakou dobu zcela kopíroval videa, náhledy a dokonce prý zašel tak daleko, že přivzal i Disney. Jo, to si pamatuju, to byla ta kauza s tím Rusákem, nebo Bělorusem, nebo kdo to k***a je. To bylo, protože cápek, co Mr. Beastovi kopíroval jedna ku jedné merch. Jedna ku jedna náhledy od videí. Ale jako do takové úrovně, že ty náhledňáky mezi sebou nešli rozpoznat. On tam reálně jenom vyfotoshopoval třeba jeho obličej místo Mr. Beasta a to bylo celý. To bylo jako ty vole, to bylo neuvěřitelné. Design jeho merče. A4 na tweet obratem zareagoval s neskrývanou arogancí. Podle jeho názoru se žádného velkého kopírování nikdy nedopustil a jeho obsah je stejně 10 000krát lepší než ten americký. Vždyť u... Ne asi, já nekopíruju to, ty kopíruješ mě strojem času a navíc, můj obsah je stejně lepší než ten tvůj, já jsem to líp provedl. Dělat miniaturu videa trvá jen 10 minut. Tohle byla jeho slova. Sám si tak vysloužil posměšnou přezdívku ruský Mr. Beast. A tak začal spor dvou obrovských jmen o tom, kdo je vlastně plagiátor. Už na začátku celé kauzy se internet rozdělil na dvě poloviny, jako ostatně úplně vždycky. Jedni No moment, jako ty jediní, co zastávali, byli Rusové. Nebo ti, co sledovali neironický obsah, to byly reálně jediní lidi, co zastávali. Tábl názor, že by měl Mr. Beast tvrdě zakročit, ruský kanál nahlásit, poslat na něj právníky, ta nebo se obrátit do přímo na YouTube. Druzí, kterých ale nebylo mnoho, naopak podporovali svého oblíbeného ruského tvůrce a poukazovali na to, že ani content Mr. Beasta není nějak originální. A konečně narazil na vlastní medicínu, což můžete nebo nemusíte považovat za pravdu. Já osobně to teda za pravdu nepovažuji, protože tu práci, kterou si Mr. Beast videa dává, je až neuvěřitelná. Ta práce za videem je mnohonásobně propracovanější než to, co předvádí channel A4. Většinově se však strana Mr. Beasta setkala s podporou, a to i ze strany Rusů. Z nichž většina zastávala názor, že kanál A4 sledují jenom děti nebo lidé, kteří neznají zahraničí. Takže začátku streamu je 45 minut. Dneska bude tak dlouhý stream, že určitě těch 45 minut by se dalo považovat jako pouhý začátek. Obsah. Což je rozhodně případ i ostatních velkých kanálů, kteří se na převzatý obsah spoléhají. Nutno říct, že Mr. Beast rozhodně nebyl jediný, kdo byl obětí takového chování. Byl pouze tím největším ze spousty jmen, mezi které můžeme zařadit například kanál Trum, Justin. Čem myslíte, že kdybych já takhle kradl náhledy, tak si to někdo všimne? A4 tak získal v úvozovkách nápady na obsah na dlouhou dobu dopředu. Abyste si mohli představit, jak velký problém kanál A4 představoval, ukažme si nějaká čísla. A4 byl ve své době zdaleka největším ruským kanálem. Kámo, prostě vem si. Ukažme si nějaká čísla. A4 byl ve své době... Prostě si vem, jak na p***.
Musí být pocit, že ty si prostě dáš absolutně šílenou práci s videem, s náhledem a se vším. Ano, 14 milionů views, což je super, ale pak přijde prostě nějaký z***nej čůrek, co ti nejenom že ukradne jedna ku jedné celý ten nápad, ale zároveň ti ukradne i náhledě a má na tom ještě o milion views víc jak ty. Ty vole, jako hele, jestli tohle je jako, pokud si někdo někdy bude stěžovat, že hele, můj život je nespravedlivý, já bych prostě poslal jednu, že tady ten screenshot. Je zdaleka největším ruským kanálem a se svými 31 miliony odběratelů si držel slušný náskok nad druhým místem, který... Ne, že Vojta Zelínej. Dneska Vojta stříhal video na hlavní kanál a zase tam dával titulky, já jsem ještě neměl čas pročíst všechny, tak jsem psal Vojtasovi. Jo, ještě se to hlavně nerendruje, já si pak detailně prošu ty titulky, jestli tam náhodou není nějaká pravopisná nebo gramatická chyba. Vojtas: Ne, v tomhle videu na 100% být nemůže, to není možný. A já, že jasně Vojto, pořádně se tam nadechni, definitivně tam nenajdu jedinou hrubku v těch titulcích. V té době držel pouhých 8 milionů. Dnes už má Eiffel ale 41 milionů odběratelů a nadále raketově roste. Jeho videa si denně pouštějí miliony lidí, převážně pak děti z Ruska a Běloruska. A počty zhlédnutí za rok 2020 v průměru přesáhly i čísla kanálu Mr. Beasta. A to... Co? A jak oni na druhou stranu asi solej, jako hele, vem si Mr. Beast dává na hlavní kanál, třeba tak v průměru jedno video za měsíc, jo, zatímco oni toho budou solit určitě víc, jen se podívám. A ten cápek má 41 milionů odběratelů. A co koukám, tak vydává, no, tak dvě videa týdně minimálně. A kámo, až jako docela dobrý like to dislike ratio na to, že všechny videa jsou prostě ukradnutý jenom. To o více než půl miliardy. Možná právě to na něj tolik upoutalo pozornost. Ovšem spousta podobných kanálů zatím pozornosti fanoušků uniká. Problém s kopírováním na YouTube je totiž boj s větrnými mlýny. A pravděpodobně bude pokračovat do nekonečna. Protože když má nějaký obsah čísla, je lákavé zkusit to taky a svést se na vlně trendů. Spousta tvůrců se pak ohání tím, že se cizími videi pouze inspirovali v úvozovkách, ale jejich tvorba je jinak zcela originální. Ničím tak... My jsme se pouze inspirovali. Vím, ale nemůžete argumentovat ve chvíli, kdy vaše videa vypadají jako referáty ze základní školy. A přesně jak řekl... Inspiruj se taky. Já jsem se určitě nikdy neinspiroval žádným obsahem. Mr. Beast ve svém tweetu doslova jen vyfotoshopujete svůj obličej za cizí. Něco takového můžete vidět v různých challenge videích, kde je většina videa točená ve studiu. Vezmeme si příklad z původního tweetu. Třeba takovou spinning door challenge, která jednoduše spočívá v tom, že ten, kdo opustí točové dveře jako poslední, vyhrává. Jednoduchý koncept. Jo, tady když se na to podíváte, tady vyloží úplně stejný náhled, jak úplně fakt jedna ku jedné. Akorát tam dali sebe místo těch lidí a tom náhledu. Tady tenhle cápek bych se nedivil, kdyby byl úplně ten stejný jako na tom původním náhledu. Prostě ty, ale kámo, podívej se já na to. Já to musím udělat. Kouvida, tady se podíváte. Reálně, když se podíváte. Tady prostě je i reálně stejná skvrna v tom odraze, jak tady. Jako tady není teda, ale jako ty vole, to je až jako šílený, jak moc je to stejný. Jednoduše spočívá v tom, že ten, kdo opustí točové dveře jako poslední, vyhrává. Jednoduchý koncept, který je ale třeba okořenit něčím, co ho udělá zábavným. Třeba házením na koš. Congratulations! I get to keep my money. Nebo jak to vymyslel A4? Házením na koš? Wow, tak kreativní! Glient mimo, já... Popol! A představte si, že v obou videích ten, kdo dá koš, vyhrává nějaké menší peníze. Hezká dámy produkce, nebo ne? No ostatní videa na tom už tak dobře nejsou. Některá jsou totiž úplný bizár. Pokud si na YouTube pokusíte vyhledat Desert Island Challenge, možná vám vyběhnou stejně jako mě dvě podivně podobná videa. A pak pod nimi z nějakého důvodu ještě jedno na úplně stejné téma. To má 52 milionů views, ty vole. Se na stejnou v podobných kulisách a s podobným obsahem. Nás zajímá hned to první. Na první pohled musím říct, že mě fascinuje to, že skopírovali dokonce i barvu oblečení, které si na sebe oblékli. Asi aby neměli tolik práce s upravováním původní miniatury. Kvalitu tohoto převzaného videa krásně vyjadřuje tento tweet. Komu ne, asi oni prostě udělali to stejný video, že byli na soukromém ostrově. A ten jejich soukromý ostrov byl písek ve studiu a kolem nějaký namalovaný moře prostě. Ty vole, jako jak moc špatný to je, jak moc jako reálně horší to může být. Který poukazuje na to, jak A4 mluvil o tom, že dělá ty videa. Ne, asi to je mezi tím A4. Ale vy tomu nerozumíte. Ty moje videa jsou lepší. Mezi tím A4 přežil jsem na soukromém oceánu, teda na soukromém ostrově. Ten ostrov, vyloženě písek ve studiu. 10 000krát lépe, no jistě. On není ostrov jako ostrov.
is a deserted island with zero inhabitants and we're gonna spend 24 hours straight here. Mr. Beast je známý svými obřími rozpočty a tak není divu, že se vyprava na skutečný opuštěný ostrov někde uprostřed oceánu. Oproti tomu A4... Земля, песок. Пацаны, вылазьте. No, řekněme, že jsem podobné kulisy viděl v kouzelné školce. Dokonce i Fizzy má v dnešních dnech videa, se kterými si dává větší práci. Tohle to je autobus? No tohle bude autobus, až ho rozložím. Každopádně už... Ty vole, jako kouzelná školka oproti tomuhle je produkční skvost. Produkční masterpiece reálně. Don't call 911. Vole. Ty si určitě utvořili obrázek o... Čaj, jako necítíte se špatně? Že Raduška opět je jediná, kdo prostě tahá tento stream donatama a subama? Necítíte se trošku špatně, ha? I přes to, že je prostě September, máte gigantický suby, teda gigantický slevy na sub. A by the way, kamarádi z YouTube, můžete dorazit na twitch.tv/bigofficial každý den od 17:00. O tom, jestli Vladimír z kanálu A4 krade zahraniční obsah. Pokud jste tuto kauzu ale nezachytili, není se ani čemu divit. Kopírování je na internetu denním klebem a ani dnes, rok a půl od vydání tweetů, A4 ve svém kopírování nepolevil. Denním točí na videích miliony zhlédnutí a jeho kanál nepřistává růst. Je smutné, že spousta tvůrců má originální nápady a nikdo je může prostě a jen už jsem zvědavá na tvého sponzora v následujících týdnech Pepe Lauiu. Ne asi, reálně podle mě, kdyby tady Raduška třeba celý měsíc nedala jedinej donate, tak moje donaty dropnou tak o 80% za celý měsíc. A vydělat na tom, protože většinu jejich komunity... Najednou by se z mýho streamování místo práce stal pouhý koníček. Ty často tvoří hlavně lokální diváci a mnohokrát i děti, kteří netuší, že jejich oblíbený obsah je kradený. A4 to brigáda není jediný. Abych si zabil to také před svým prahem, ano, i my tohle děláme. Neříkám, že je to 100% v pořádku, ale alespoň se snažíme opravdu každé jedno video, které převezmeme, tak o tom promluvit na začátku videa a... No, ono já by, jako hele, uvíct inspirace je vždycky fajn, ale ono jako je naprosto v pořádku se inspirovat, pokud ty do toho dáš prostě něco svýho. Jo, prostě to video je nějak vymyšlený tebou, ten průběh toho videa je jiný. Ty jediný, co si třeba převezmeš, je třeba pointa toho videa, nebo ten koncept jako takovej, ale průběh je už potom úplně jiný. Jo, to stejný náhleďák. Pokud někomu nedělají problém anglická videa, tak se alespoň dozví o zajímavém obsahu, o kterém dělám video v češtině. Rozdíl také beru u informativních videí. Často mám zajímavé nápady, ještě než je ale sám vytvořím, koukám na YouTube, zda to někdo nevytvořil přede mnou. Často to jsou totiž pak videa tak dobře zpracovaná, že my bychom to tak dobře nikdy vytvořit nedokázali. Neříkám, že i to, jak přebíráme my tvorbu, tak je to morálně v pořádku, ale alespoň se snažím o tom informovat. Každopádně ale stále ještě ve hvězdách, jestli YouTube začne takovéhle zlodějské kanály, které převezmou úplně všechno, od nápadu přes zpracování až po náhled, někdy řešit. A no, nezačne. Jo, někdy to dělají takhle vychceně a nic neporušujou. Jako reálně YouTube s ním ani nic jako dělat nemůže, jo, prostě. Jaký by za to případně hrozil? Ty náhleďáky možná ještě jo, ale i tak jako pořád. Nejsou to úplně stejné náhledy a furt tam jsou třeba ty jejich obličeje, jo, nebo je to jenom přefocený, takže to bohužel bych řekl, že s tím asi ani nic moc jako neudělá, také no. By to mohlo spadat pod autorská práva. Každopádně to by ale streamě... Co to bylo? ...padně hrozil postih. Přece jenom co to je? Kamo, proč tam prostě najednou vyskočí PNGčko smradu? Kamo, to by dostala i Vojta Sleep se stříhal, co to je? Také by to mohlo spadat pod autorská práva. Každopádně to by ale streaměři nemohli koukat ani na videa, na streamech a celkově by v tom byl velký bordel a mohl by v tom být velký problém. Že někdo by to třeba jako autorská práva mohl brát, jiní naopak ne. Na druhou stranu v dnešní době už to takhle na YouTube funguje. Pokud někdo převezme přímo vaše video, nějaké určité procento z toho, YouTube to dokáže vyhodnotit, dokáže to video zanalyzovat a můžete pak automaticky taková videa strajknout, ale v některých případech vám to spíš pomáhá. V jiných případech, například tady to, co dělá A4, je to, že převezme ten nápad, udělá to mnohem jednodušší, natočí to sám a pak jenom skopíruje název a náhled, který už ten YouTube algoritmus nezachytí. A opět nevím, jestli tohle to by bylo vůbec možné. Každopádně ale na závěr celého videa bych vám rád citoval jeden komentář, který tento incident samotného ruského YouTubera, který krade úplně všechno, prostě koukej na ten efekt, shrnul naprosto krásně. Chybím. Takhle měli se stříhat poslední Avengers filmy. V době, kdy A4 byl jenom formát papíru. Nezapomeňte mrknout na Twitch, kde streamuje každý den, probíráme i tato témata. Hunáč Games převážně pro CSkový obsah. Nezapomeňte sledovat Instagram pro všechny důležité informace. Já se s vámi loučím, mějte se a zatím ahoj. Kámo, to je boler ten Hunáč, to jak nadupaný videa teď vydávat, co ti je? To je takový boler, to není ani možný. No hele, bohužel je tohle jako smutný, se děje, ale nemyslím si, že s tím YouTube bude něco jednak dělat a že s tím jako...
vůbec může jako něco dělat reálně, jo? To je jako, bohužel je to tak.